Dobrý den, tady je Jitka Pourová, lektorka češtiny pro cizince. A dneska mám pro vás odpověď na velmi frekventovanou otázku. Často se mě ptáte, proč je čeština tak těžká. Čeština je těžká a není těžká, to je subjektivní. Ale myslím, že vím, proč je komplikovaná pro neslovany. Čeština je slovanský jazyk. Slovanské jazyky jsou například taky slovenština, polština, ruština, ukrajinština, srbština, srbochorvatština, bulharština a podobně. Skupina slovanských jazyků je velká. Slovanskými jazyky mluví asi 300 milionů lidí a jsou to jazyky staré. Mluvíme jimi už od 9. století. Slovanské jazyky a taky čeština mají některé typické znaky. V češtině deklinujeme jména. To je moje velká škola, jdu do mojí velké školy, jsem v mojí velké škole a tak dále. Taky konjugujeme verba. Dělám, děláš, dělali jsme, budou dělat a podobně. A kromě toho, česká verba mají aspekt, mají páry imperfektivní a perfektivní. Dělat, udělat, číst, přečíst, psát, napsat. Znáte to. To jsou charakteristické znaky pro češtinu a taky pro další slovanské jazyky. Když váš mateřský jazyk není slovanský, tyhle lingvistické kategorie pro vás můžou být komplikované. Ale když investujete čas a práci, češtinu zvládnete. Moji studenti slované studují trochu rychleji. Moji studenti neslované studují trochu pomaleji, ale to je všechno. Vaše efektivita nezáleží na tom, jestli váš mateřský jazyk je slovanský nebo ne. Mám studenty neslovany, například Japonce, Američany, kteří už jsou na úrovni B2 nebo C1. Takže každý student může zvládnout češtinu dobře, na vysoké úrovni. Potřebujete studovat pravidelně, investovat čas a energii a vydržet. Hodně štěstí.